Christus Pan, Christus Pan. Dovezená tento rok. Z lesa dovezená z Kameňáku. Bylo to kusek od Jury Petru. Z městských lesů na Kameňáku. Kusek od Jury Petru. Ano, ještě trošku tam. Ještě ze 2 kilometry to znám. Dobrý. Nic, chlapi. Mája je tam zapnuté, tak pojďme pro ní. Já jich ještě tady musím zbudat. Už předávej. Chlapi, pojďte. Ano. Že bychom šli postupně pro Máju, donesli a se zdobí a budeme pokračovat. Ten kecafon. Tam je. Pojďme. Boši, včera jste se to naučili. Pojďme na to. Teď ukažte, jak jim ano. Pojďme na to. Odkdy ty máš? Vítej, Tondo.